Talent. Já myslím, že s Honzou máme talent na pózování. Ale teď vážně, Honzo, byl jsi velký talent někdy? Jako jestli jsem měl házenkářský talent nějaký? Přesně ten. Já jsem byl výjimečným házenkářským talentem na spalování šancí. Tak, představ to tak docela daleko. No a co ty a talent? Já jsem měl talent vždycky všechno dobře okecat. No a nakonec tohle to je možná to, co tě kariérně posunul někam dopředu. Je to pravda a právě tahle kategorie zosobňuje ten největší příslib, který v domácí házené máme. Mládežnický tým se dařilo na mezinárodní scéně a musíme říci, že individuálně se mladí hráči a mladé hráčky prosazovali v extralize i mololize. Tak se pojďme podívat na ty největší talenty. Opona se rozevírá a překvapení se nekoná. Dívčím talentem sezóny se podruhé za sebou stává střední spojka Natálie Kupsová. Ta uspěla díky parádním výkonům na klubové scéně a také proto, že poprvé získala toto ocenění v pouhých 18 letech. Díky tomu patřila do výběru nejtalentovanějších mládežnických hráček i tentokrát. Kupsová dotáhla olomouckou vzoru k obhajobě bronzových medailí z minulé sezóny. Litovelská odchovankyně v mololize nasázela celkem 126 branek a napevno se usadila také v seniorské reprezentaci. Pod trenérem Bentendálem absolvovala jak přípravný dvojzápas ve Švédsku, tak prestižní Golden League nebo klíčový kvalifikační duel se Švýcarskem. Letošní výkony přinesly Kuksové také nové angažmá a letní přípravu už bude vstřebávat v mosteckém Baníku. Těsně se tak mine s legendární Lucí Fabíkovou, která je novou trenérkou Zory a která mimochodem dovedla jako třídní učitelka Natálii Kuksovou k úspěšné maturitě. Ocenění pro talent sezóny letí celkem jednoznačně do Plzně. Na palubovce Daniela Bláhu rozhodně nepřelhnete, a to nejen kvůli výšce 212 cm nebo zrzavým vlasům, ale především kvůli výkonům. Bláha naskočil do šance extraligy minulý podzim při rozsáhlém maroce talentu a na levé spojce začal záhy úřadovat. Jak se později ukázalo, své místo v kádru už nepustil. Pouhou vteřinu před koncem mimo jiné rozhodl o důležité výhře talentu nad Lovosicemi a za 32 extraligových zápasů stihl nasázet celkem 98 branek. Ke svým teprve 17. narozeninám navíc dostal odchovanec HC Plzeň dárek v podobě premiérové pozvánky do seniorského národního týmu, když absolvoval dva přípravné duely s Lotyšskem. Plzeňský čahoun vyniká především střelbou z dálky, ale na svou výšku je až překvapivě mrštný a kličkami dokáže projít přes defenzivu soupeře. To je Daniel Bláha, talent sezóny 2022-2023.